Ahoj Spartani, je pondělí 7. července a naši fotbalisté mají za sebou poslední dvě tréninkové jednotky v Bruneku. Stejně jako všude jinde i tady je jedním z hlavních témat hovoru mistrovství světa. A protože turnaj už dospěl do semifinále, zeptali jsme se našich hráčů, koho ve zbývajícím průběhu favorizují. Sparta TV. Je to trošku ospalý, ale jako je po zápase a je ráno. Řekni mi, kdo vyhraje mistrovství světa. Tyjo. Myslím, že Argentina. Vyhraje no. Německo. Němci. Mistrovství světa Německo. Němci. Já si myslím, že Německo. Češi? Počkej. Vyhrál Slováci náhodou? Já nevím, asi to je. To platí, Němci, jo, tam Belgie, Argentina je tam ještě. Němci, já jsem řekl Němce. Němci, já taky Němci. Holandsko. Naše dvojice, Němci. Jestli si se to vyhraje Argentina. Jsi Němci, no. Německo. Argentina. Argentina. Německo. Taky Německo. Korea. Ne, nevím, Argentina. Němci. Holanděni. Argentina. Německo. Německo. Mistrovství světa vyhrajou Němci. Do zápasu s Dynamem Moskva Spartu jako kapitán přivedl Radek Kováč, který je po svém návratu jedním z nejzkušenějších hráčů. O své dojmy z herního soustředění se s námi podělil v následujícím rozhovoru. Radku, nevím, jestli mateš tělem, nebo si to tady vážně užíváš, protože já tě vidím vždycky na tréninku, jak se směješ. Ještě jsem tě tu popravdě neviděl naštvanýho, kromě toho, když se řveš někoho přímo na hřišti během zápasu, tak jak moc tě to tady baví po tvém návratu do Sparty? Tak určitě, užívám si tady hodně, protože jsem tady potkal velice dobrou partu kluků, spousty kvality fotbalové, takže musím říct, že jsem prostě podepsal na 2 roky smlouvu a chtěl bych si to tady každý den užít, samozřejmě. Zmínil jsi partu, do jaký míry jsi věděl, do čeho jdeš předtím, než si podepsal smlouvu? Tak já jsem věděl, že tady je velmi dobrá parta, ale samozřejmě nečekal jsem to až tak, jakože jsou tady výborně kluci naladění a musím říct, že i jakoby jsou velice pracovití, co se týče tréninku. Takže jsem tady potkal velmi partu a když jsem tady byl před 10 lety, tak to bylo trošku ještě maličko jiný, víc specifický a říkám, že prostě to je úplně jiná Sparta teďka, no, že prostě je tady hodně mladých kluků, pár je tady samozřejmě zkušených, je tady Bedna, je tady Maťa, že je tady Lafy, ale říkám, Sparta je výborná, což si myslím, že je velice důležitý. Zmínil jsi, že Sparta má velmi mladý kádr, jsou tady mladí, talentovaní kluci, kteří už pomalu i nakukují do repre. Jak vnímáš to, jakým způsobem pracují pro tým, jak jsou pro Spartu důležití, jak třeba pracují na tréninku? Tak to bylo pro mě největší překvapení. Samozřejmě ta tréninková kvalita je tady obrovská. Já když jsem přišel vlastně na první 4 tréninky, tak oproti Liberci tam byla taky kvalita, ale samozřejmě ne taková třeba, jak je ve Spartě. A tady je to tady prostě rychlejší hodně a prostě tady ty kluky, se mi zdá, že tady jsou i ty charakterově jakoby tréninkový, jak bych to řekl, prostě charakterově kluci, že člověk jim nemusí nic říkat, aby zabrali nebo aby ten sprint udělali naplno, že to dělají prostě automaticky, ty návyky tady prostě mají a to je jenom dobře, no. To je prostě dobře pro ně, hlavně dobře pro klub, pro všechny a je radost s nimi pracovat. Jak v tomhle ohledu Sparta vychází ze srovnání s mužstvy zahraničními, ve kterých si působil v minulosti? Mně to nejvíc připomíná vlastně Basilej, kde vlastně ta mladá základna byla taky obrovská, kde prodávali prostě hráče každý půl rok za 10 milionů eur. A zdá se mi, že i tréninkově je to hodně podobný, takže bych to srovnal nejvíc Basilej. Mimochodem, zápas Basilej nás čeká v nejbližší době. Jak se těšíš na tu konfrontaci a kolik tam máš ještě známých v klubu? Tak známých tam mám spousta, protože vlastně není tak dlouho, co jsem odešel, je to vlastně rok a půl. Ten můj největší kamarád bohužel odešel, to byl Golman Sommer, který už je v Německu, ale je tam Štreler, jsou tam bratři Degenové, Štokr, je tam spoustu dobrých kluků a těším se, že uvidím zase. Pokud se vrátíme ještě k mladým hráčům Sparty, ty jsi tu v pozici jednoho z nejzkušenějších hráčů v kádru. Jakým způsobem ty na kluky se snažíš působit? Protože předpokládám, že i s trenérem jste probírali tu tvoji mentorskou roli a tu nebo ten tvůj dohled nad mladíky, tak
Máš na to nějaký recept, jak na hráče působit? Tak určitě. Vlastně to se týče ve Spartě, tak samozřejmě v Liberci to bylo jiný. Tam prostě ty mladí kluci byli taky někteří talentovaní, ale řekl bych, že dovedli si jakoby víc počnou dají třeba v tom tréninkovém režimu. A tady jako já jim zkouším jakoby poradit jenom nějaký malý věci, ale ono to jsou většinou skoro hotoví hráči už, takže ví, co mají dělat a mají toho spousty za sebou. Třeba mladý Krejda je mladý hráč ještě, ale už je tady 4 roky, má 2 tituly. Co se týče Kádi, taky výborná sezóna, takže strašně se zvedli ty kluci, jo, už by taky. A nechtěl bych na někoho zapomenout, ale prostě tu kvalitu svoji mají a je to pro mě i jednodušší prostě, no. Já jim zkouším poradit, třeba jak se mají někdy taktické věci, ale říkám, většinou jsou to hotoví hráči, takže tam ta práce s nima velká není, no. Ten tvůj přechod z Liberce znamená i změnu v tom smyslu, že teď budeš daleko víc na očích, zejména médiím. Ten tlak ve Spartě asi není srovnatelný s tím, který je ve Slovanu. Tak jak se na tohle těšíš, na tu neustálou konfrontaci s médií a se širokou veřejností? Jo, tak samozřejmě o tom vím. Já už jsem tady vlastně byl, takže tu Spartu, ta Sparta je specifická, vím o tom, jak to tady chodí. Samozřejmě spoustu lidí mi říkalo, no, můžeš zůstat v Liberci 2 roky, můžeš jít do Jablonce na 2 roky, tam budeš mít víc klidu, ale pro mě prostě je Sparta, je to největší klub v Čechách a je to pro mě obrovská výzva prostě. A samozřejmě vím, že když přijde nějaký škobrtnutí, že to hodně půjde za mnou, ale já jsem v tomhle silný, prostě vím, do čeho jsem šel a podle mě jsem udělal výborný krok, protože víc než Sparta není a myslím, že by to udělalo 99% hráčů. V úterý dopoledne se celá výprava přesune do Německa, kde Sparta odehraje duel s Basileí. My se na viděnou těšíme znovu zítra.